Dobrý den, přátelé. Je 20. února a my načínáme druhou padesátku dnů v tomto roce, což znamená, že se mílovými kroky blížíme ke konci letošního roku. Už nám zbývá jen 314 dní. No a v 51. den roku má svátek Oldřich. Jméno Oldřich sice zní jako krásné české jméno, leč jeho původ je v Němčině pochází totiž ze starogermánštiny. Původně se užívalo jako jméno Uodalrých, ze kterého se později vyvinula jména Ulrich a Oldřich. Jména se překládají jako bohatý vládce nebo bohatý panovník, případně bohatý dědičnými statky. Ze slov odalo, dědičný statek a Rich – dnes rajch, bohatý. Nositel jména Oldřich tedy dostal do vínku bohatství a jeho bohatství může být nejen materiální, ale i duchovní. Toto jméno nosil například český kníže z dynastie přemyslovců Oldřich. Jen dodám, že k němu nám už chybí jen božena, ale je třeba říci, že ženskou variantou jména, kterému se dnes věnujeme, je Oldřiška, což je takové mazlivé jméno. Oldřichů je u nás 31 602, a tedy jej řadíme na 34. místo, co se týče popularity. Ovšem je třeba podotknout, že co se týče té popularity, tak na jejím žebříčku jméno Oldřich rok od roku klesá. A tady ještě je nutno dodat, že dnes slaví své svátky také nositele jmen Ulrich, Žitomír a Žitomíra a také Žitoslav a Žitoslava. A pozor, tohle by měli vzít na vědomí dnešní mocipáni, leč ty to nezajímá. Dnešní den je také světovým dnem sociální spravedlnosti. Teď si na chvilku odskočíme do historie. Roku 1570 vydal císař Maximilián II. Habsburský mandát, v němž nařizoval, aby se v Praze prodávalo maso, ryby a chleba na váhu a na libry s pevně stanovenými cenami. Nový pořádek se vůbec neosvědčil a po třech týdnech bylo nařízení opět zrušeno. V roce 1811 podepsal císař František první finanční patent, kterým snížil cenu papírových peněz o čtyři pětiny nominální hodnoty. Šlo vlastně o velkou měnovou reformu. A 20. února 1948 nekomunističtí ministři československé vlády podali demisy. To úzce souvisí s takzvaným vítězným únorem. Prosím, nezaměňovat s vítězným listopadem. V roce 1975 byl na náměstí republiky v Praze otevřen obchodní dům Kotva. Tady se trochu zastavím. Kotva vznikla mezi lety 1970 a 75 podle návrhu českých architektů manželů Věry Machoninové a Vladimíra Machonina. Postavena byla švédskou stavební společností SIAP, což bylo na tehdejší dobu velmi neobvyklé. Půdory stvoří mnoho šesti hranů, které jsou vzájemně propojené. Připomíná to včelí plást. Kotva má pět nadzemních pater vzájemně propojených celkem deseti eskalátory a zhruba stejný počet podzemních sloužících jako garáže a supermarket. Historik architektury Rostislav Švácha v roce 2007 navrhl ministerstvu kultury prohlásit stavbu za kulturní památku, protože reprezentuje na vysoké úrovni českou architekturu první poloviny 70. let a její výtvarné i konstrukční pojetí se svébitně vyrovnává s podněty několika směrů v poválečné světové architektuře. Při prvním podnětu z roku 2007 ministerstvo obchodní dům za památku prohlásit odmítlo. Další řízení ohledně prohlášení kotvy kulturní památkou bylo zahájeno v září 2016. Po různých peripetiích 11. dubna 2019 ministerstvo kultury prohlásilo obchodní dům za kulturní památku podruhé, druhé, přičemž právní moci by rozhodnutí mohlo nabít asi měsíc poté, Nikdo proti prohlášení tentokrát rozklad nepodal, takže obchodní dům Kotva se stal historickou památkou od 30. dubna 2019. A mám tu poslední datum našich dnešních toulek historií. V roce 2014 během protestů Euromaidan na Ukrajině bylo zabito na 100 protestujících. Většina z nich byla zastřelena ostřelovači. Dovolím si se zeptat, zejména našich vrcholných představitelů, kteří mají k dnešnímu Kijevu tak blízko, bylo někdy vyšetřeno, kdo to byl a kdo zatím stál, tedy myslím za těmi ostřelovači. Nějak mi ani po deseti letech není o výsledku vyšetřování nic známo. Nebo je to jasné a mě to nějak uniklo? A pokračovat budeme klasicky, pokud je, tak nyní by měla přijít na řadu pranostika pro dnešní den, leč pro dnešek žádná není, a tak už jen přidám teploty, které byly k datu 12. února naměřené v pražském klementínu. Nejtepleji bylo v roce 1990, a to plus 16,9 C, a nejchladněji, lépe řečeno, nejmrazivěji bylo v roce 1855 to slezár tu teploměru na minus 22,7 stupně Celsia. Jsme na konci dnešního úvodu a neprodleně se vydejme do mediálních vod, přičemž se budeme snažit vyhnout těm takzvaně mainstreamovým, tedy těm pravdomluvným, aby nedošlo k mílce. To slovo pravdomluvným je samozřejmě v úvozovkách. Hned na začátku si zase počase dáme Jana Campbella. Komunita se společnou budoucností lidstva. Příspěvek představuje část v zahraničí zveřejněných článků autora, které se kontextově vztahují k představitelným řešením výzev spojených s transformačními procesy ve světě, Evropě a doma, včetně rusofobie a synofobie. V současné době existují dva diskutované základní koncepty komunity se společnou budoucností lidstva. Deklarace pro budoucnost internetu. A deklarace byla před několika měsíci podepsána představiteli Evropské unie, Spojených států a několika dalšími partnery a je založena na budoucnosti internetu, se kterým je spojována budoucnost demokracie a lidstva. Deklarace se mimo jiné diskutovala ve středu 2. listopadu 2022 v Praze na stejnojmené konferenci, kterou pořádala Evropská komise v koordinaci s Evropskou službou pro vnější činnost a českým předsednictvím v Radě Evropské unie. Členské země se v ní zavázaly, že budou do budoucna podporovat internet, který je zdarma, otevřený, globální, spolehlivý a bezpečný a potvrdili odanost, ochraně a respektování lidských práv online napříč digitálním světem. Kdyby neplatilo, že sliby jsou chyby, což se potvrzuje denně, patřili by k sydnatářům mimo jiné také Indie, Rusko, Brazílie a Čína. Za druhé, čínský koncept komunity se společnou budoucností lidstva představuje určitou se zvláštní konotací, Významem a abstrakcí kulturní symboly. Ty mají nadčasovou hodnotu a patří k nimi mimo jiné čínština, Huangdi, Konfucius, Taoismus, suncu, kaligrafie, Velká čínská zeď, Mao tung a další. Tím čínský koncept komunity se společnou budoucností lidstva se zásadně odlišuje od západního euroatlantického materialisticky orientovaného konceptu. Když prezident Xi Jinping hovořil o upevnění humanistického základu komunity se společnou budoucností lidstva, poprvé na 18. sjezdu komunistické strany Číny v listopadu 2012 Poté 11. září 2015 na valném schromáždění a dalších zasedáních, včetně v sídle OSN v Ženevě, vždy zúraznil, že musíme podporovat vzájemný respekt a chovat se k sobě jako sobě rovným, musíme podporovat kásu kás a sdílet kásu navzájem. Tímto požadavkem prezident si sdělil všem obyvatelům planety, že žádná země nemůže sama čelit mnohým výzvám, kterým lidstvo čelí. Žádná země si nemůže dovolit stáhnout se do sebeizolace, a že my, občané planety, jsme v podstatě jedna rodina, jinými slovy a krátce svět jako jedna rodina. Na tomto místě připomínám krátkou pasáž z prohlášení o velké harmonii ve vlastním neautorizovaném překladu. Každý z nás je členem lidské rodiny na Zemi a součástí společenství lidského osudu na Zemi. Všichni lidé musí otevřít oči a mít na paměti vše lidstvo. A také Alberto Acostu, ekvádorského ekonoma a soudce Mezinárodního tribunálu pro práva přírody. Ještě je čas, aby naše zákony uznaly právo řek plynout, aby zakázali činy, které destabilizují zemské klima a aby zavedli respekt pro přirozenou hodnotu každé živé bytosti. Je čas zastavit bezúznou komodifikaci přírody, stejně jako kdysi bylo zakázáno kupovat a prodávat lidské bytosti. Není proto divu, že čínský koncept komunity se společnou budoucností lidstva není jen společenstvím společných zájmů a rizik, ale společenstvím sdílených odpovědí a hodnot. Proto ve výsledku čínský koncept komunity se společnou budoucností lidstva představuje nosný pilíř iniciativy pásmo a stezka, vylučuje vytváření tzv. dluhové pasti. Jednostranně připojované politické podmínky k ekonomickým aktivitám nebo zahraniční pomoci a v neposlední řadě se stal dokonce magnetem pro zájem mnoha států, které požádali o členství v nových společenstvích, které představuje šos, a BRICS. Zájemce o členství v těchto organizacích, jejich členy nejsou USA a EU, a jejich spojenci zajímá totiž mimo jiné již praktikovaný princip sdílených odpovědností a hodnot bez politizace a podmínek, které v historii vždy definovaly impéria. Jak víme z historie a současného dění ve světě. Epocha mořských a kontinentálních impérií nenávratně skončila. Komunita se společnou budoucností lidstva, nebo také komunita sdílené budoucnosti lidstva, a jak název napovídá, spočívá v tom, že budoucnost a osud každého člověka, národa a každé země jsou úzce propojeny a proto je naší povinností hledat společné hodnoty, které spojují nebo mohou v dialogu civilizací spojit všechny národy planety. Dále je tu zvědavec a Finian Cunningham. Znamení bláznivých časů. USA se střelují podezřelé čínské balony pomocí stíhaček F-22 a F-16. Epizoda strachu z čínských balónů, která zachvátila americkou politickou třídu, by byla komická, kdyby neměla tak závažné důsledky pro globální bezpečnost. V posledních dvou týdnech byly stíhačkami F-22 a F-16 rychle sestřeleny čtyři podezřelé čínské špionážní balóny. Ukazuje se však, že Bílý dům nyní přiznává, že poslední tři neidentifikovatelné vzdušné objekty sestřelené z oblohy raketami vzduch zuk Sidewinder byly neškodné a pravděpodobně ani neměly s Čínou nic společného. Trosky balónů dopadly do odlehlých zamrzlých částí Aljašky a Kanady, takže se možná nikdy nedozvíme, na co vlastně letadla amerického letectva střídala. Jedna z raket dokonce minula cíl a místo to dopadla do ledových vod jezera Huron v horním Michiganu. Ukazuje se, do jaké míry se američtí politici a jejich propagandistický mediální systém stali ibermilitaristickými a paranoidními. Pro zemi, která je téměř každý týden svědkem děsivých masových přestřelek mezi svými občany, je příznačné, že vláda USA udržuje své zahraniční vztahy doplněné stále rutinějším a bezdůvodnějším násilím. Tato země je trigger happy za hranicí racionality. Trigger happy lze přeložit jako moceáda mačká spoušť. Hysterie kolem čínských balónků by samozřejmě mohla vhodně odvést pozornost od senzační zprávy Seymoura Hershe z minulého týdne, v níž se Spojené státy a prezident Biden osobně podíleli na bezostyčném ataku mezinárodního terorismu, který spočíval ve vyhození plynovodu Nord Stream mezi Ruskem a Německem do povětří. To by mohlo hrát roli. Nicméně se zdá, že balonková mánie je příznačná pro endemické horečné myšlení, které je na hraně paranoje. V kombinaci s neutuchající propagandou ve stylu studené války a iracionálním strachem z čínských nepřátel, ruských nepřátel a vlastně všech druhů zahraničních nepřátel, představuje reflexivní uchylování se k použití nadměrného vojenského násilí globální bezpečnostní riziko. Svět je v podstatě rukojmím na okraji propasti díky šíleným politikům ve Washingtonu kteří jsou koupeni vojensko-průmyslovým komplexem, aby při každé příležitosti hledali násilná řešení a nakonec válku. Čtyři vzdušné objekty byly sestřeleny nad severoamerickým vzdušným prostorem v rychlém sledu na základě kusích informací. Je to poprvé v historii, kdy Washington podnikl takovou akci. Čína tvrdí, že první sestřelený objekt byl zbloudilý meteorologický balón. Stále nevíme, co byly ty tři další. Možná šlo o balóny patřící soukromým komerčním americkým firmám, které se utrhly od upoutání. Ale reflex podezřívat Čínu a ohrožení národní bezpečnosti je vše prostupující. Nasazení stíhacích letounů F-22 a F-16 za 200 milionů dolarů, které mají z oblohy sestřelovat balóny raketami Sidewinder za půl milionu dolarů, je fraška. Je to předzvěst doby o tom, jak se jaderná velmoc stala vyšinutou a neovladatelnou. Nejdříve střílejte, potom se ptejte. Problémem Washingtonu je, že věří své vlastní propagandě. Nekonečná propaganda se tak snaží přesvědčit Američany, že Číňané a Rusové představují stále větší bezpečností a sledovací hrozbu to je skvělé pro pumpování peněz do už tak monstrózního vojensko-průmyslového komplexu Pentagonu a pro zákaz obchodu s čínskými technologiemi. Pak se najednou ve vzdušném prostoru objeví podezřelé čínské balóny a přesně na pokyn nastane čas paniky, že jsme ohroženi. Kongres právě jednomyslně schválil rezoluci odsuzující agresi Číny z narušení vzdušného prostoru. Co kdybychom raketové střely odložili a prostě diplomatickou cestou vyzvali Čínu, aby potvrdila svá tvrzení, že její balón je civilní zařízení pro sledování počasí, které se vychýlilo z kurzu? Americký minister zahraničí Anthony Blinken jede tento týden do Pekinu, aby zjistil, zda jsou čínská meteorologická tvrzení důvěryhodná. Proč to neudělal předtím, než americká válečná letadla začala odpalovat Siderwindy? Prezident Joe Biden ujistil, že bezpilotní letouny nepředstavují pro američany vážnou bezpečnostní hrozbu. Přesto se do toho pustil a nařídil je sestřelit. Částečně i kvůli tlaku, který na něj vyvíjeli horliví politici a média, kteří reagovali, jako by se Spojené státy odstly pod vojenským útokem. Na jiném místě se velitel amerického letectva generál poručík Alexus Grinkevič nechal slyšet, že čínské sledovací balóny nejsou ničím novým. Podle něj jsou tyto vzdušné prostředky sledovány již léta a v minulosti nebyly považovány za hrozbu. Za Trumpovy vlády se také uvádělo, že čínské výškové balóny vstoupily do amerického vzdušného prostoru a nic se s nimi nedělo. Čína mezi tím tvrdí, že v uplynulém roce nejméně v deseti případech narušili její vzdušný prostor americké sledovací balóny. Pekin však nereagoval přehnaně vojenskou silou a odsoudil nejnovější americké použití vojenské síly ke zničení svých vzdušných prostředků jako přehnané. Čína by mimochodem měla mnohem více důvodů obávat se o svou bezpečnost před americkými nájezdy. Spojené státy ji obklopují stovkami vojenských základen v celém azijsko-pacifickém regionu, stejně jako instalují útočné raketové základny a stále častěji provádějí námořní a letecká cvičení v teritoriálních vodách, které si Čína nárokuje. Tento týden pořádá úderná skupina letadlových lodí USS Nimitz s jaderným pohonem vojenská cvičení v Jihočínském moři. Opět. Pro všechny by mělo být znepokojující, jak paranoidním a zbrklým se Washington stal. Politování hodní nedostatek diplomacie a šíření xenofobních skupinový názor souvisí s tím, jak snadno se střílí zbraněmi při sebemenší domnělé nebo vymyšlené provokaci. Američané a jejich západní přisluhovači se při maniakálním vyzbrojování Ukrajiny, která má eskalovat zástupnou válku proti Rusku, přesvědčili sami sebe, že ruský prezident Vladimír Putin je šílenec ochotný použít jaderné zbraně. Washington a jeho evropské satelity nemají pochopení pro legitimní bezpečnostní stížnosti Ruska, které vyjadřuje již mnoho let v souvislosti s expanzionismem NATO, jenž vedl až k této válce. Zběsilá protiruská a protičínská propaganda, kterou americká média ovládaná korporacemi vysílají 24 hodin denně, vytvořila hypermilitarizované spojené státy, které se považují za obklíčené zlovolnými silami, jež se spikly s cílem je zničit. Demokracie versus tyranie, jak zní Bidenova strašidelná mantra – Přitom skutečná pravda je téměř opačná. Je to Washington, kdo ohrožuje ostatní systematickým zneužíváním mezinárodního práva k beztrestnému rozpoutávání nekonečných nezákonných válek a to kdykoliv se mu zachce. V této atmosféře oficiální americké psychózy je riziko apokalypsy planety stále zřejmější. Tento týden vstoupil do horních vrstev zemské atmosféry asteroid – který v Evropě způsobil velkolepou nebeskou světelnou show. Objekt narušující vesmír byl po celou dobu plně sledován astronomy a vědci a explodoval podle předpovědi na místě i v čase. Stovky takových nebeských zbloudilých střel však vstupují do zemské atmosféry neustále nesledovány. Jak pravděpodobné je, že by taková podobná přirozená kosmická událost mohla být radary a operátory připravenými na cizí vojenský útok zcela chybně vyhodnocena jako něco zlověstného? Pokud je americká politická třída tak paranoidní a zbrklá kvůli neozbrojenému a neškodnému čínskému balónu a posílá svá nejmodernější válečná letadla a rakety, aby ho sestřelili pak je více než kdy jindy zřejmé, že hranice oficiální iracionality byla nenávratně překročena. Stále více se zdá, že Spojené státy jsou darebáckou jadernou velmocí, jejíž chování připomíná chování pomateného psychopata vyzbrojeného útočnou puškou. I když to následující je o Německu, použijeme k tomu Vzhled, R.U. Znalec geometrie Berboková by se mohla stát hlavní tváří Německa. Šéfka německého ministerstva zahraničí Analena Berboková byla za sebe ve veřejných prohlášeních v rozpadcích. Tentokrát doporučila ruskému prezidentovi Vladimíru Putinovi udělat otočku o 360 stupňů, aby dosáhl míru. Proč pravidelné projevy neznalosti neškodí Berbokové popularitě v Německu, kde má slíbenou funkci spolkové kancelářky? Německá ministrině zahraničí Annalena Berboková navrhla, aby ruský prezident Vladimir Putin otočil kurz o 360 stupňů a pak bude mít celý svět radost. Prohlášení diplomata, které ve skutečnosti znamená, že vše má zůstat tak, jak je, si v Moskvě okamžitě všimli. Takže televizní komentátor Vladimír Solojov poznamenal, že nastavuje rekordy pro hloupost. Dmitrij Medvěděv, zástupce šéfa Rady bezpečnosti Ruska, komentoval slova Berbokové, je velmi legrační, že Evropu řídí takoví ignoranti. Bez pochyby znalec geometrie, cituje ho TASS. Mluvčí ministerstva zahraničí Maria Zacharová zase doporučila Berbokové naučit se alespoň jeden školní předmět. Jinak Zacharová poznamenává, že neexistuje žádná možnost dlouhodobě zajistit bezpečnost Německa za její vlády. Nejde zdaleka o první hrubou chybu tohoto druhu, kterou šéfka německého ministerstva zahraničí udělala. Loni na podzim Berboková během svého vystoupení v talk show nakreslila paralelu mezi konfliktem na Ukrajině a válkami v době Napoleona. Poznamenala, že boje byly jednodušší, protože se tehdy používaly jen tanky. O pár dní později Berboková, mluvící o budoucnosti Německa, začala mluvit o zemích, které se údajně nacházejí stovky tisíc kilometrů od Berlína. Oficiální zástupkyně ruského ministerstva zahraničí Mária Zacharová pak ironicky naznačila, že diplomatka mluvila o měsíci. Obvod země podél poledníku nebo podél rovníku je přibližně 40 tisíc kilometrů a z měsíce na zemi je to jen téměř 400 tisíc, napsala na Telegramu. Také na účet Verbokové je rezonující prohlášení o válce proti Rusku. Je pravda, že později diplomatka řekla, že se spletla a připomněla přísloví jen ten, kdo nežije, nedělá chyby. Přitom tom samotném Německu byl její výrok vnímán extrémně negativně. Jeden ze čtenářů deníku Die Welt tehdy napsal, v diplomacii musí být člověk schopen udržet svůj jazyk na úzdě. Nejprve mluví a později myslí. Nyní se však zdá, že západní média si Berbokové prohlášení o otočce o 360 stupňů nevšimla. Německý politolog Alexander Rahr v rozhovoru pro list Vzgliad upřesnil, že jde již o tradiční chování tisku v případě takové ostudy ministra zahraničí. Vedoucí našeho oddělení je známý svými mírně řečeno podivnými výroky. Nyní věří, že světový mír přijde poté, co se kolem něj otočí Vladimír Putin, ironicky říká. Někdo vysvětluje taková prohlášení monstrózní neznalostí Berbokové. Všichni si pamatují, jak svůj životopis uměle vyšperkovala z hlediska vzdělání. Ale musím přiznat, že v západních médiích jsou podivnosti paní Berbokové záměrně ignorovány a téměř nikdy zesměšňovány. Jiní němečtí diplomaté navíc její výroky velmi jemně a zdvořile korigují, upozorňuje politolog. Od té doby, co Annalena Berboková převzala funkci vedoucí diplomatického oddělení a hovořila o feministické zahraniční politice, těšila se mezi obyvateli ohromného úspěchu. Zeleným politikům se obecně hodně odpouští, pokračoval. Berboková získala jakousi imič Johanky z Arku, která úspěšně bojuje proti diktátorům, kteří jsou pro západ nežádoucí. A její jednoducho způsobuje něhu mezi obyčejnými Němci. Nevylučuji, že se v roce 2025 může stát i novou německou kancléřkou, domnívá se Na stránkách francouzského vydání Journal de Manche se v neděli objevila zpráva, že Annalena Berboková hodlá nominovat svou kandidaturu na post Německa. Deník upřesňuje, že by se to mohlo stát, pokud by kvůli situaci na Ukrajině byl Bundestag rozpuštěn. Berbokové fráze o obratu 360 stupňů odráží úroveň odborné přípravy a obzory politiků, kteří tvoří základ elit evropských států, včetně Německa, řekl Artem Sokolov, vědecký pracovník Centra evropských studií Institutu pro mezinárodní studie na Moskevském státním institutu mezinárodních vztahů Ruského ministerstva zahraničí. Dříve neměl pokles obecné úrovně vrcholných politiků zásadní vliv na chod Evropy. Nyní, když se mezinárodní prostředí stává konkurenceschopnějším, klade tato situace na elity nové požadavky, na které často nejsou připraveny, pokračoval. A například nedávná rezignace Christiny Lambrechtové z postu šéfky německého vojenského oddělení je toho dalším potvrzením. Berboková dnes ukazuje, že v řadě aspektů svému postavení tak úplně neodpovídá. Problém je ale v tom, že ideologie je na její straně, upozorňuje odborník. Skutečnost, že všechna svá prohlášení vyslovuje s určitou mírou upřímnosti, jí umožňuje netrápit se chybami, kterých se dopustila. Kromě toho má Berboková zavedené jádro příznivců, které tvoří mladí, dobře situovaní lidé. Jsou připraveni přijmout ideologický obraz, který prosazuje šéf ministerstva zahraničí. Poznamenal. V tomto ohledu nevylučuji, že se Berboková znovu pokusí zaujmout post německého kancléře. Nicméně v žádném případě to pro ní nebude jednoduché. Nesmíme ztratit ze zřetele konzervativce, kteří již dnes vycházejí do ulic a požadují snížení objemu vojenské pomoci Ukrajině, uzavřel Sokolov. A teď tu mám i nadhled live. Nedostatek peněz je zjevný. Fiala se svou vládou porušuje absolutní většinu všech slibů daných voličům před parlamentními volbami. Kdo si pustí záznamy vyjádření současných členů vlády a předních představitelů jednotlivých stran pěti koalice a porovná je s tím, co se děje nyní, přemýšlí u toho, musí být zděšen. Jen občané s krátkou pamětí tleskají. Skleróza je v naší společnosti asi dost rozšířeným onemocněním, protože ti samí voliči dali hlas i budoucímu prezidentovi. Jeho cesta do Karlovarského kraje ukázala, že na předvolební mítinky jezdil jakýs jeho kompars, protože nyní se na generála Pavla především nespokojeně pískalo. Na rozdíl od vlády ale Pavel dopředu avizoval to, co tvrdí i nyní. Militantní prezident tu ještě chyběl. Jeho příznivci se tak nebudou moci divit následkům svého rozhodnutí. Před parlamentními volbami Sefiala, Staniura a spol prezentovali výroky o Babišově drahotě a stále dokola omílali stejná hesla: Babiš byl vyníkem všeho. Kdyby byl o něco starší, hodili by na něj i nacistickou okupaci Československa. Nejsme naivní a netvrdíme, že by byl expremiér Beránkem a extra geniálním ekonomem. Nicméně pravdou je, že se snažil pracovat se státním dluhem tak, aby se nezvyšoval, spíše naopak. Bohužel naskočil na covidovou frašku, která nás stála skutečně dost peněz a ještě stát bude. Je nám jasné, že Babiš byl jen malé kolečko v soukolí mafie zvané Big Pharma. Nyní se stále více ukazuje, že celá situace z doby pandemické měla daný scénář, a jeho režiséři nás celá systematicky připravili o dva roky života a některé lidi dokonce o celý jeho zbytek tím, že jim ho ukončili. Andrej Babiš tak pouze kopíroval celosvětové zadání a je otázkou, co za to tehdejší vláda dostala. Jak už jsme řekli, nejsme naivní a věříme, že by tehdy u moci Fiala bylo by to ještě větší peklo diktátorské maníry premiéra, některých členů vlády a také předsedkyně parlamentu České republiky by se projevovaly mnohem důrazněji, než tomu bylo u lehce zmatečných představitelů Babišovy exekutivy. Ta doba je však prozatím pryč, nemoc přišla, zlikvidovala co mohla včetně ekonomiky a mezilidských vztahů a logiky a nakonec stejně rychle zmizela. Ze sezónních viróz jsou zase sezónní virózy, Plicní ventilátory za miliardy jsou zpět ve skladech a čekají na svou další příležitost. Oni prostě najdou. Vyzkoušeli si vlastní moc a jak víme, ta je opojná. Nečekejme, že se něco podobného s horšími následky nevrátí. Ostatně Bill Gates neustále hovoří o tom, že je třeba lidstvo zredukovat a že další vlna chorob zase přijde. Ví, o čem mluví. Není prognostik, je to programátor. Ekonomické dopady tak byly pro velkou část světa šílené a bylo by zajímavé najít všechny toky peněz plynoucí z kapes daňových poplatníků. Epidemie je pryč, místo ní se světovou událostí stala Ukrajina. Původní zděšení z ataku této země Ruskem bylo hrané. Američané o něm věděli dlouho dopředu, dokonce i naše vláda uzavírala smlouvu o poskytnutí určité pomoci Kijevu ještě před vypuknutím bojů. Nacifikace Ukrajiny trvá dlouhé roky a její obětí byly obyvatelé oblastí s převahou rusky hovořícího obyvatelstva. Jestliže to bylo zpočátku tajeno, nyní už zdvižené paže k nacistickým pozdravům nikdo mimo mainstreamových médií a západních politiků netají. A Zelenského předání ocenění nazvané Edelweiss už jen dokresluje příbuznost ukrajinských fašistů s těmi německými. Rusové dlouho dopředu před tímto trendem varovali a v OSN mají mandát k ozbrojené reakci na návrat nacismu na světovou scénu. Navíc se jich to osobně v Donbasu a na Krymu dotýká, nelze se tedy divit jejich postupu. Zde chceme upozornit na to, že zdaleka ne všechny Ukrajince považujeme za nacisty. Je mezi nimi mnoho apoliticky uvažujících a k Rusku neutrálních dobrých lidí. Možná jim i vadí vstup Rusů na Ukrajinu a neznají všechny reálie, nicméně vlastenectví není podpořené nacionalistickými choutkami dozdobenými hákovými kříži. Velká část Ukrajinců u nás především pracuje a je vděčná za to, že tu může být. Ovšem jen ta část. U zbytku jsou rizika začlenění se v naší společnosti obrovská a nepřijatelná oddělit tyto dvě skupiny je pod rozlišovací schopností české vlády a jí podporující skupiny obyvatelstva a médií. Vláda se tak samovolně ocitla v těžké situaci. Podporuje nacistický režim, tím podkuřuje části západních lídů a zároveň hobluje české občany. Připravuje se válčit, upravují se zákony spojené s mobilizací, daruje vojenskou techniku, materiální zásoby, finance. Stojí to dost peněz, které nemá. Hodně si půjčil s tím, že dluhy Ukrajiny platíme my. Máme obrovskou inflaci, což státní pokladně přináší obrovské příjmy, ani to nestačí. Takže Fiala přichází s dalšími opatřeními a jakékoliv navyšování majetkových daní před rokem a pár měsíci odsuzoval a nepřipouštěl, nyní jsou na pořadu dne navíc razantní. Připravuje se důchodová reforma, mění systém valorizace důchodů. Očekáváme, kdy vládní zločinci sáhnou do dalších možností navýšení daní, tedy do prostředí vlastnictví vozidel a jejich užívání. Nyní se zaměřili na podnikatele a živostníky, zdá se jim, že se mají skvěle. Pouze je tím vrací do šedé zóny ekonomiky, která byla vždy zdravější než ta státní. To proto, že se chová tržně jen stát z ní nic nemá. Ceny potravin letí nahoru, k čemuž přispívá nesmyslné vybíjení chovů hospodářských zvířat a uměle vytvářený nedostatek některých potravin, tím i jejich zdražování. Eurounijní zemědělská politika terorizuje naše hospodáře. Green Deal se změnil v kšeft s emisními povolenkami, blížící se Euro 7 likviduje automobilový průmysl – Vzdali jsme se ruských přírodních zdrojů a připravujeme zavíjání části elektráren. A lidé jsou v pohodě. Zdobí si auta ukrajinskými symboly, zvolili si Pavla a mlčí, někteří tomu ještě tleskají. Jsme vůbec ještě normální, když tak poslušně mlčíme? Opravdu je většina spokojená a šťastná. A teď se podíváme na frontu proti nepřátelům republiky očima Josefa Vohnouta. Naše křehká demokracie čelí ohrožení pod náporem agitátorů, kteří kde co překroutí, šíří samé lži a nenechají nám klid na práci. My, jednotný lid, vlastně nerozdělená společnost, chceme budovat štěstí pro naše děti, novou lepší a spravedlivější společnost. Proto je boj na frontě proti dezinformacím pochopitelně nezbytný, vítaný a včasný. Naše zřízení je jako křehký květ, který musíme chránit. Vechní cenzor dostal výpověď. Trochu mě hned v úvodu boje zmátlo, že vechnímu cenzorovi zrušili jeho vysněný úřad. Nevím, co si o to má myslet. Je to populismus nebo nějaká dezinformace? Celou dobu jsme slýchávali, jak je boj s dezinformacemi nezbytný, a teď tohle. Problém byl v tom, že vláda udělala taktickou chybu a nechala toho patlala moc mluvit, což veřejnost kapku vyděsilo. Ale co bude s naší informační bezpečností, o které hlavní pontifex prohlašoval, že je nezbytná? Na jeho úkol jako stavitel dalších mostů ke světlé budoucnosti nastoupil Národní bezpečnostní poradce. Takže můžeme být naprosto klidní, vše je na dobré cestě a nic nehrozí. Směrem k lepším zítřkům nám jako soudružskou radu také zcela nezištně dala Evropská komise. Již jsme na správné cestě, jen musíme zabrat při ochraně práskačů. Každý rozumný člověk ví, že udávání a cenzura je nejlepší cesta k skvělé a svobodné společnosti. Také každý, krom zpátečníků, ví, že se jedná o ochranu veřejného zájmu a obecného dobra. Kdo je proti tomu, ten má určitě co skrývat. Příkladem budíš senátor Láska a jeho statečné odhalení machinací pražského dopravního podniku, které se u soudu zcela a plně potvrdilo. Tedy ne tak zcela, ale jenom skoro. Což je vlastně, jako by se potvrdilo. Zvláštní, že to celé šlo udělat i bez zákona na ochranu práskačů, protože dotyčnému advokátu tuto činnost místo trestu za pomluvy vynesla křeslo v Senátu. Každý přece ví, že to není udání, ale jen signalizování pro orgány vypneme jen dezinformační zdroje podporované cizími mocnostmi. Předseda vlády přiložil iniciativně polínko do řady signatářů a prohlásil, že při o dezinformacích a boji s dezinformacemi koluje řada dezinformací. Proto hlavní signalizant chce, po dobrých zkušenostech s vypínáním webů, tomu dát zákonný rámec, takže to pak bude všechno v nejlepším pořádku dezinfoweby cizích mocností se budou vypínat operativně na základě zákona a tak ochráníme demokracii. Protože to je úplně něco jiného, než když komunisté rušili štvavé vysílačky západní idiodiverzních centrál. Pro později narozené, jak se dříve říkalo dezinformačním zdrojům. Svobodná Evropa nebo hlas Ameriky to byly nebo stále jsou bez nějakých pochyb informační zdroje cizí mocnosti. Že by ovšem tyto stanice za každých okolností informovaly pravdivě, se dá s úspěchem pochybovat. Takže vlastně viděno dnešní optikou byli komunisté průkopníci demokracie. Protože, jak se ptá sám soudruh premiér, jak se má stát bránit cílené dezinformační kampani ze zahraničí? Nebo to platí jen pro některé mocnosti? Jak se vůbec pozná, co je ve cizí mocnosti? Bude důkazní břemeno přesunuto na provozovatele? Nebo bude stačit například to, že provozovatel má kancelář v budově, která možná patří člověku ruské národnosti? Nebo bude stačit, že dotyčný provozovatel čte Dostojevského, přeložil článek z ruského zdroje a maturoval z ruského jazyka? Jak se máme dezinformacím vlády bránit my občané? když nám předseda vlády vykládá něco o tom, že jsme ve válce. Což prý byla jen taková metaforka. Nic, co bychom měli nějak řešit. Nebo tuhle soudruh Fiala loni v listopadu blábolil něco o tom, že není důvod zvyšovat věk odchodu do důchodu. Čili takové drobnosti jako předvolební sliby o tom, že nebude potřeba zvyšovat daně. Jaká je dnes realita? Spiknutí je naprostý nesmysl, věř vládě, myslí to dobře. Co teprve, když někdo šířil odpornou dezinformaci mající narušit náš řád a svornost s tím, že tu je spiknutí centrálních bank chystajících digitalizaci měny a zákaz hotovosti. Naprostá nehoráznost. Vůbec tomu tak není, protože se chystá jen vylepšení hotovosti, to je digitální hotovost která se bude užívat mnohem radostnější než obyčejná hotovost a soukromí lidí bude naprosto, ale naprosto chráněno. Sice moc nerozumím větě, proč budou firmy i občané nuceni utrácet, ale to je jenom ve prospěch dobré věci, jako třeba boj s inflací. Jak by někoho mohlo napadnout, že inflace byla vyvolána, aby se prosadila digitální hotovost? Naprostý nesmysl, že ano. Určitá rizika tu existují, ale to se přece rozhodně nebude zneužívat. Žijeme v demokratickém právním státě. Přece nikoho nezajímají pohyby na účtu všedního občana, že ne? Jako nikoho nikdy nezajímá, co píší tihle lidé na Facebook a nikdo za to nebývá trestně stíhán. V demokratických zemích se nikdy nestane, že by lidem byly zabavovány peníze, nebo by peníze sebrané třeba na pomoc protivládní akci byly zmraženy. A rozhodně vůbec nikoho nijak nenapadá propojit nesmyslný údaj jménem uhlíková stopa s tím, za co člověk utrácí. Nijak to nesouvisí s emisními povolenkami, co vyjednal pravdomluvný Péťa. To přece nikdo nijak nemůže dát dohromady, protože se to týká jen fosilních paliv. Ono se sice něco zdraží, ale růst nákladů vykompenzuje klimatický sociální fond, takže je všechno zalité sluncem. Takže netřeba šířit spiklenecké teorie a dezinformace, protože jak vidno, vláda se o nás dobře stará. Bude fond, takže je po starostech a hotovost tím klidně můžeme svěřit. Co to máte za divné otázky, kdo naplní ten fond? Není tohle typická otázka podvratné kampaně financované z nepřátelských zdrojů? Jurečka k tomu jasně napsal, že systém zajistí ochranu domácností tak, aby pro ně změna nepředstavovala náklad, ale aby pro ně byla naopak výhodná, dostupná, zdravější a spravedlivější. Vidíte? Už jen ten počet a významové zabarvení přívlastků ve mně zbudilo naprostou důvěru. Rozhodně to na mě nepůsobí jako ujišťování komunistické strany, že znárodněné hospodářství bude mnohem lepší než to kapitalistické. Mimochodem, jsem se chtěl zeptat ověřovačů pravdy. Zda je Jurečka pištec, tedy whistleblower ve veřejném zájmu, nebo jenom obyčejný udavač? Všichni, kdo tomu dneska tleskají a pozbuzují moc k tomu, aby si uždíbla kousek naší svobody, se nebudou stačit divit, Až je to taky semele. Jen si vzpomeňte na Slánského, jak skončil, nebo na hrdinu naší doby Ferryho. Revoluce je jako Saturn. To už věděli za francouzských revolučních zvratů. Zakazujeme auta, ale za to máme kolo na vodík. Kdo si dnes vzpomene, že za konspirační teorii bylo považováno to, že by snad Evropská komise, uvažovala o úplném zákazu spalovacích motorů. Všichni šmoci se mohli přetehnout, aby dokázali, že tomu tak není, že jde jen o strašení. A co čert nechtěl. Nová auta budou od roku 2035 bezemisní, což potvrdil evropský parlament. Hned v úvodu článku se píše, že bude prakticky nemožné pořídit si nový automobil na benzín či naftu. Takže vlastně měliš moci pravdu nejde o zákaz, ale jen o prostou praktickou nemožnost. Nějak nevím, proč se mi vždycky u podobných situací vybaví scéna z Orvela, jak hlavní hrdina mění novinové články, aby měl velký beter vždycky pravdu. Za to však můžeme v klidu sklízet ovoce práce pokrokových vynálezců, dva měsíce tvrdé práce vývojářů přinesla sladké plody a máme elektrokolo na vodík. Vyrobíme vodík, což je při jeho reaktivnosti skoro zadarmo, ekologicky ho dopravíme do města a třikrát hurá, máme kolo s provozními náklady auta. Ale to nevadí, protože v pořizovací hodnotě stojí jen 200 tisíc za kousek, no nekupte to. Je to sice nepoužitelné, ale má to správný ideologický náboj. Kdokoliv bude poukazovat na to, že se jedná o smysluplné spojení nevýhod všech koncepcí toho zavřeme jako dezinformátora, popíjače klimatických změn, nepřítele pokroku, ruského vyzvědače a protipíchače, antivaxe. Nejhorší na tom je, že oni to nemyslí jako vtip, ale ukazují to jako vhodné a správné použití peněz daňových poplatníků. Pokud se chcete zeptat, jak byl vyroben vodík, zda jeho zdrojem nebylo nějaké to fosilní palivo, odkud ho přivezli, proč je nutné pálit draze vyrobený vodík, jaká efektivita nebo účinnost takového procesu a co je špatně na normálním šlapacím kole zcela ekologicky poháněném lidskou silou, tak nahráváte dezinformátorům, co popíjají klimatickou změnu. Úžasné, kde se jen ten pokrok zastaví. Co můžeme čekat příště? Parní stroj s Bluetoothem? Traktor na dřevoplyn, kterému chybí už jenom dotyková obrazovka s připojením na Facebook? Pohon na zmutované veverky? Ve světle těchto událostí se jasně ukazuje, o čem je celý boj s dezinformacemi. Vláda, neboli chcete-li moc, si uvědomila, že pravidelně schoří jako papírový čert v souboji s prostou občanskou informovaností, což se nejlépe ukázalo v době covidového šílenství nebo třeba u istambulské úmluvy, kde prý díky dezinformacím došlo ke špatnému pochopení obsahu. Jen mi není jasné, kdo je ten dezinformátor, protože obsah úmluvy děsivý je. Ti, kteří byli zostuzováni, měli pravdu a oficiální keci se ukázali být snůžkou podivných fantazí, nemajících se skutečností nic společného. V takovém prostředí se potom špatně obhajují propagandistické nesmysly, když jejich tupost je patrná. Ale my, příslušníci proletu, jsme tu od toho, abychom drželi klapačku, klopili prachy na ty fantastické výmysly a mysleli si, co si máme podle nich myslet? Protože jinak co? Rozdělujete společnost a nahráváte Rusku. A to přece nikdo nemůže chtít, že ne? A máme tu poslední dnešní příspěvek. Jindřich Kulhavý. Seniori jsou snadným terčem. Ve Francii probíhají mohutné demonstrace často. Tentokrát je to kvůli posunutí hranice odchodu do důchodu z 62 let na 64. Francouzští seniori jsou v tamní společnosti vážení a umí si důchod užívat. Francie jim poskytuje díky své kultuře dost možností, jak dožít v klidu. Jich Francie prosulí Azurovým pobřežím, západ plážemi u Atlantiku, alpští velikáni vybízí k aktivnímu prožití stáří při mnoha sportech. Proslulé je množství kaváren, vináren a kvalitní kuchyně. Přidejme určitou standardní pohodlnost a mnoho možností kulturního vyžití. Teď by měli tamní starší lidé přijít o dva roky odpočinkového života. I proto jsou ulice plné. Naše vláda se však rozhodla vytvořit rekord. Jestliže za socialismu odcházeli čeští občané do důchodu od 55 let do 60, Baletáci, baletky a horníci ještě dříve, tak nyní se mladíkům pracujícím ve státní službě zdá, že současný stav je neúnosný, přestože většina Čechů už bude zaměstnání opouštět později než ve věku, kvůli kterému francouzi demonstrují mladší generace ještě o další čtyři roky dále. Představa, že fyzicky náročnější povolání vykonáváte ještě dlouho po šedesátce, natož v 68 je naprosto šílená. Ta ucha sedící v kancelářích v nich klidně dožijí, ale co pracující na stavbách, v provozech či za volanty a pákami velkých strojů. Vždyť skoro sedmdesátníci mají už tolik zdravotních problémů, že na ten volant nemusí ani vidět, natož dále za něj. A to nemluvíme o tom, že vylézt na takovou Tatru, vyměnit kolo či vyšplhat na jeřáb je fyzicky náročný výkon i pro mnohem mladší generaci. Věk není jen číslo. Starší pracující člověk má své limity a zná je. Kolem 60. roku už tělo říká dost, prostě se mu nechce. A to ani když celý život prosedíte na kancelářské židli. Jistě, ve čtyřiceti si to ještě nepřipouštíte, ve třiceti je to daleko a ve dvaceti se tomu smějete a vaše úcta ke stáří je pouze součást imaginární výchovy. Pokud ji však sobě máte, navštěvujete praprarodiče. Jistě za nimi nechodíte do práce, ale navštěvujete ty šťastnější u nich doma, ve smutnějších případech v domově důchodců nebo na LDNC. Teď by pubertáci čekali na pradědu před dílnou, fabrikou či před garážemi. Přidejme ještě představu mladých pirátů, kteří by seniorům na 60 let rádi odebírali řidičské průkazy. Jakoby se zdálo, že přáním tvůrců nových směrnic rozhodujících o důchodech by vyhovovalo, kdyby lidský život končil před odchodem do důchodu a nejlépe smrtí po vystoupení z tramvaje. Absolutně se vytrácí lidskost a ochota uznat, že pracující člověk, odvádějící část mzdy do systému, má nárok na klidné stáří a dožití. Dosud jsme brali v potaz především zdravé jedince, ovšem šedesátníci už zdraví být nemusí. Opotřebovaná těla hlásí komplikace, které ovlivnit nelze. Nemusí to být zrovna rakovina, existují problémy s klouby, s dýcháním a řada dalších záležitostí, při kterých už prostě musíte tělo šetřit. Únava se často projevuje i při sedacích zaměstnáních a duševní činnosti. Navíc můžete být sebe inteligentnější, ale kapacita mozkových buněk se snižuje, prostě stárnou. Může vám to stále hodně pálit, ale už si hůře některé věci zapamatováváte. Díky tomu se občas více nachodíte, kdo se má pořád pro něco vracet. Možná je to úsměvné, ale vyjadřuje to situaci starších lidí mezi mladšími. Energie přirozeně ubývá a senior by měl mít možnost trávit poslední roky ničím nenahraditelného života v klidu a tak, aby ve chvíli, kdy bude uléhat na fošnu, měl za sebou plno krásných vzpomínek na různé etapy života. Mladým je třeba říkat, že i je čeká stáří. Aktivním životem se dříve opotřebí. Budou je také bolet kolena, kazit se jim zrak, navíc díky chemii v potravinách a ztrátě kontaktu se skutečnou přírodou a čistými zdroji je mnoho problémů čeká dříve. Zatím se délka solidního života prodlužovala, ale může přijít opačný efekt. Tlačit nyní na posouvání hranice odchodu na vejminek jim může připadat jako nedůležité. Jednou je to také semele. Vláda by měla spíše řešit prosperitu státu a jeho schopnost postarat se o své starší občany. Vymýšlí se stále dokola sociální programy, podporuje se kde co a kde kdo. Tok peněz připomíná deltu řeky, která se ztrácí ve své šíři. Senioři odcházející nyní do důchodu vybudovali zemi, ze které současná politická generace vycucnula, co mohla. Za Václava Havla i kauze staršího zmizel rozsáhlý důchodový fond, tedy až 300 miliard odložených pro seniory, i proto teď došly peníze. Mladí studují, nepracují, dřepí v kancelářích, vše, co bylo tvořivou složkou státního hospodářství, bylo rozdáno, rozebráno. Ano, chybí finance. Končí v romských rodinách, platech politiků, včetně těch vysokých bruselských, v neziskových organizacích, předražených projektech ve všech sférách, odtékají do zahraničí díky možnostem poskytnutým nadnárodním společnostem a úplně neskutečně hloupému a nezodpovědnému přístupu politiků a ekonomů k hospodaření českého státu. Neexistuje hmotná zodpovědnost a ta politická je v případě selhání netrestána. A naopak, Damoklův meč dopadá na ty, kteří ještě pracovali v nyní už neexistujících továrnách, dolech a podnicích. Do důchodu později a s almužnou nestačící ani na energie a bydlení, natož na jídlo. Vláda by se měla studem propadnout a ze žlutomodrého hadru, který nás stojí tolik peněz, by si měla umotat pro sebe smyčku. Jsou ostudou této země. Ideologie vítězí nad lidstvím a úctou k vlastním předkům a rodičům. No a protože máme ještě něco přes minutu času, tak přidám ještě toto. Daily Mail. EU zasadila Rusku zdrcující úder. Drtivé údery ruským imperialistům nezasazují pouze vojska NATO, rozumějme dobrovolníci, na ukrajinském bojišti, ale i politici a úředníci v Bruselu. Podle britského tisku vyšlo najevo, že EU uvalila embargo na vývoz záchodů do Ruska. To není žert. Záchod je přece vysokotechnologické zařízení, ze kterého jistě Putin vydloubával čipy pro rakety Cirkon a Kaliber. Bylo by zajímavé zjistit, kdo takové embargo vymyslel. Byl to nápad nějakého uvědomělého politika z vyspělé západní Evropy nebo nějakého horlivce typu Černochová z východních kolonií. A to je pro dnešek už vše. Od mikrofonu monitoru studia Kalich Svobodného rádia se s vámi do zítřka loučí ovšem dáli bůh a cenzor Ivan Votava. Nashledanou!